Vidíte tady ten biom, to je totálně strašně šílený. Já jsem si zde nazval jako démon, protože já jsem reálně nevěděl, jak tu lokaci mám nazvat. Čus na Šovedejka, dneska do Šovedejka se další zombie apokalypsy v Minecraftu. A dneska lidi, jak jsem vám sliboval, dneska půjdeme teda konečně těžit. Teda hlavně nejdřív se spíš vyspím, teda jako abych se nepřiznal, krásně, že jo. Dneska půjdeme teda těžit, protože jsem si tak nějak jako našel teda kejvku, ve který bychom teda mohli nějak jako něco teda najít. Takže já doufám, že tam teda něco najdem. A hlavně chci vám lidi říct, že jsem se teda koukal konečně teda na ty villagery, právě na ty guardiany, jak právě vytvořit právě nějaký ty guardiany, který by nás tady právě mohli potom ochraňovat do budoucna a podobně. Jenže jak si můžete všimnout, tady třeba chybí dveře. Tady chyběly dveře, ale už tady jsou, už jsem je sem dal. No a to je způsobený tím, že se mi tady jaksi spavnuli zombíci, který dokonce umějí ničit dveře. To je fakt skvělý. Takže mi odemřel jeden zombík, teda zombík jeden villager, druhý villager. Já jsem tady měl krásně jakhle dva villagery v tomhle tom a už mi krásně chcípli, takže jako nádhera. Takže mi zbývá jenom ten jeden jediný můj zombík. Ten zombík, co furt říkám s těma zombíkama? Co to je kámo, fakt zombík, co se tady má nějaký bolt cutter. Takže mi zbývá jenom ten jediný tady krásný villager a zároveň pak mi ještě zbývá dva villageři tady v tomhle tom, který jsem se pokusil už teda mám teďko roznožit a mají tam malinkatýho prdělu. Jak si můžete všimnout, tamhle jsou krásně dva a tamhle malej, vidíte tam? Tak jsem mi krásně tady zabednil právě nějak těma plenkama, chápem se, tak jsem tam hezky zadělal, aby k ním právě nemohli. No a budu je pomalu ale jistě krásně rozmnožovat. Zároveň teda pokusím se jim potom hodit i nějaký ten meč, aby se když tak mohli nějak ochraňovat. No a doufám, že to jako dopadne dobře, protože jestli ne, tak jsme úplně totálně v hajzlu, že jo. Zároveň teda se přiznám, že teda zombíci mě přijde, že čím dál tím víc a víc častěji dělají divnější a divnější zvuky. Jak si můžete všimnout, fakt jako jsou to dost odporný zvuky. Fakt si už připadám jak v nějakým zombie filmu, ty jo. Úplně šílený. No, hlavně jsem získal z nich ty věci. Tady mám dalšího týpka, to je fast infikovaný. Pozor, ten by mě mohl taky infikovat, si myslím. Ježiš, má hazmaťák. Hazmaťák, ten není dobrý. Kámo, chcípni. Dobrý, je mrtvej. Takže dneska teda půjdeme teda těžit. Já si samozřejmě musím udělat nějakou ještě sekerku. Sekerku tu mám, že jo. Musím si udělat samozřejmě nějakou věc na to, abychom to tady teda mohli samozřejmě nějak jako kutat. Takže samozřejmě si jdeme teda udělat nějaký pickaxe. No a samozřejmě lidi, pokud se vám bude velký líbit, nezapomeňte hodit like, jak to znáte. A když tady bude klasicky přes 800 lajků, jak to bude úžasný. A samozřejmě lidi, zvažte určitě členství. Pokud ještě nemáte členství na tomto kanále, tak určitě koukněte se dolů na členství, budu se to moc rád. No my tady máme dokonce zase nějaký dalšího ještě zmutovaného týpka, tak toho taky zabijem. Tebe teda taky zabiju, nice, užij si to, už mám dokonce 11. level. No a já si teda jdu kouknout teda na nějakou tu pickaxu, nebo nějaký ten pickax, abych si ji teda udělal v rychlosti. Samozřejmě ten nejjednodušší, protože co jiného mám tady ní chvíli, teda jako tady můžu mít, že jo. Takže takhle to hezky necháme, uděláme si teda zároveň teda za chvilku teda taky ještě vylepšený, nebojte se, na to nezapomenu, udělám si samozřejmě i z toho kamene, má skoblu, nebo že bych dělat ten barák, protože žádný z těch villager není. Ne, je to zase ne, my se to nechce zničit, že jo. To bylo taky docela naprd, co si budem. Hlavně já jsem zvědavý na to, jestli já teda budu schopnej si vytvořit nějaký potom nějaký lahvičky s pitím. Protože jestli jo, tak to bude fakt skvělý. Já bych byl na to strašně moc rád, kdyby si to teda potom mohl vytvořit, ale těžko říct, že jo, to potom nějak budeme muset taky vyřešit. Já lidi na to asi fakt kašlu, já nemůžu najít jediný kobl, takže já to tady sdělat celý ten barák. Nebo alespoň teda tři kobly si odsud teda takhle krásně vypůjčím. A uděláme si prostě nějaký ten stoneový pickaxe. Půjdem teda dolů. No, my mám pickaxe, takže můžeme se krásně vrhnout tady na naší krásnou cestu tady do těch úskalin dolů. Jinak by the way, tady máme samozřejmě čestku. Golden legíny a OK, tak to celkem čumím. Hlavní je, že teda máme nuggety, takže ty nuggety já si jdu rovnou předělat teda na irony a můžeme si rovnou možná, pokud mi to samozřejmě vyjde, já teď nevím, jestli to vyjde přesně na ten ingot, ale počkej, uvidíme. Ne, jenom jeden a jeden nugget mi zbývá, to si až legraci, ne? Jaj, no to je celkem škoda, no. Kdybych měl ještě teda jeden nugget, tak počkej, já se tak dám do česky, tak je, si to tady schovám. Kdybychom měli ještě jeden nugget, tak jsem mohl udělat si rovnou kyblík. A mohli jsme si když tak zkusit napít. Bohužel, no, hele, musím tohle zničit, jasně, voda mi krásně teda jde dolů, takže můžeme jít krásně taky dolů. Sebereme tam teda nějaký uhlí, aby jsme teda něco takhle měli a uděláme si potom samozřejmě nějaký no iron, nice lidi, zrovna máme iron, a tak to asi tady udělám teda spíš nějaký schody nahoru, nebo ani koukám, ani nemusím mít schody, tak to je taky super. No uděláme teda nějaký torčky, jak jsem říkal, takže to se těším hrozně moc. Sebereme teda iron, ano, děkuji, tady dokonce byl nějaký squid, koukám, tak to je docela taky fajn. Nevím teda, mám teda jako k čemu mi to bude,
a zatím to jako asi k ničemu. Dobře, 4 irony můžu udělat, takže taky dobré. No a tady si sebereme teda ten koul. Musíme teda fakt jako ty tam totálně osvětlit. Já fakt doufám v to, že se tam teda přestanou spavnovat ty zombíci. Kámo, teď jsem slyšel fakt divný zvuky. Počkej, co to tady je za... Slyšíte to? To jsou fakt divný zvuky. A co je sakra tohoto? To je or radium? Co to je za orečko? Počkej, mně přijde jako kdybych slyšel nahoře nějakého zombíka, který se dobejvá na nějakého villagera. To se mi moc nelíbí. Jestli mu tam zase zničili dveře, tak jako jsme úplně totálně v hajzlu a máme teda fakt minimum villagerů a budu to muset asi nejspíš všechno nějak jako rodit v jednom a to samém baráku. Během té chvilky, co odejdu a nechráním je tam, takže najednou z něčeho nic chcípnou. Dark metal ore? Co to sakra je? To taky neznám. OK, taky nějaký nový orečka. Na jednu stranu se mi to líbí, že máme jako i nový orečka, který potom budeme moci prostě nějak jako používat. Znamená to, je teda z módu Zombie Extreme, což je docela jako cool, takže to je zrovna jeden z těch módů, který jako přidává víc zombíků, jo, takže jako uvidíme, k čemu mi to reálně bude, jestli třeba potom budu moct udělat nějaký jako speciální trapy na ty zombíky, nebo jak? Hele, těžko říct, možná třeba tady najdeme i možnost dělat nějaký takový ty spajky, jo, na ty zombíky, který prostě oni by se jenom do toho chytili, instantně bych chcípli, to by bylo hodně dobrý. Já jenom třeba nechápu, proč se prostě ta moje postavička nenapije, když je ve vodě, jo. Hele, řešit to nějak extra nebudu asi, no. Tak mi pojď ukázat, co se tady teda stalo, prosím, jestli se... No jasně, dostali se dovnitř, ale počkej, on se nedostal k němu. Kámo, tak to mám jaký štěstí, že se k němu nedostal. Yes, dobrý, to je největší štěstí, co se mi za dnešek mohl stát, fakt, že jo, hele. Dobře, hele, a dám si krásně kill, abych neměl furt neustále tady tohoto zabíjení, takže díky moc za to, tak skvělý. Máme teda zpátky věci, máme teda konečně irony, ale já si teda, co jediný, co jsem si nenakopal, já jsem se totiž obával toho, aby se mi tady něco teda nestalo tím mým krásným villagerům. Tak já jsem se nenabral, cože já jsem si zlomil nohu. Kámo, já jsem nevěděl, že si můžu zlámat nohu, takže jsem strašně pomalej tečko. Nenakopal jsem si žádnej kobl, takže pojďme si nakopat aspoň nějaký kobl, protože si potřebuji udělat samozřejmě furnicku, aby jsme to měli v čem teda vypálit tyhle ty věci, které jsme si teďko nabrali. Já jsem teda docela zvědavý, kdy se mi teda ta zlomená noha teda vyléčí. Já si myslím, že se mi nevyléčí, protože si budu muset udělat asi nějaký ten healing, nevím, co to je, prostě nějaký ten baťužek, jak tam vlastně jsme měli do začátku, takže to si budu muset nějak vycraftit. Já doufám, že to teda jde vycraftit, protože pokud to vycraftit nejde, tak jsme opět totálně v řeti a budu muset zase obíhat všude možně nějaký baráky, že jo. No, ok, 39 koblů. Myslím si, že je krása. No sice jsme teda jako pomalí, ale teda jako na zombíky teda jako stále máme, takže díky aspoň za to, díky. Takže já budu muset skákat takhle jak dneme, abych teda byl aspoň nějak trošičku rychlejší. To je docela jako funny, no, co si budem. Jsem teda v baráku, takže pojďme si udělat teda samozřejmě nějakou tu pec počáteční, takže tady bychom ji teda měli, tu pec bychom mohli dát takhle krásně do rohu, dáme si tam takhle krásně ten iron a necháme to teda vypálit, jo. Dáme tam teda sice takhle dva ty kouly a budu jako šetřit s tím koulem. Přece jenom máme ho hrozně málo, potřebujeme ho hlavně na ty torčky, jo. Hele, možná bude stačit jenom jeden, protože to tak vypadá, že to teda hrozně jako na dlouho vydrží. To vypadá dobře. Tak jsem si teda vynašel crafting dead, tak schválně. Oh, to se kraftí tak jednoduše, potřebujete jenom jabko a stringy. No tak to je hodně dobrý. Jsem teda nečekal, že to bude takhle jednoduchý. OK, hele, máme tohleto, tak tam rovnou hodíme i tohle ten dark metal ore. Uvidíme, co se nám z toho krásně vykraftí. Je možné, že se nám z toho vykraftí tady ten barel nebo něco takového. Kam tady těch zbraní? A třeba jak si potom můžu vykraftit potom nějaký náboje? Já mám jakou pistoli? My máme ze Zombie Extreme modu. Aha, no, tak to nic, no. Počkej, Black Ingot. OK, zajímavý. Můžu si z toho potom teda něco dál jako udělat? Jak se mi to takhle neukazuje, to je celkem škoda. Jo, počkej, já už to vidím, tady z tohohle Black Ingotu si můžeme udělat combat vestu, combat helmu, dobře, ale potřebujeme na to jako další irony, no. Takže to budu muset hodně, ale opravdu hodně ještě minovat. To bude ještě zajímavý. Titanium pickaxe, wow, pěkný. No nicméně, mě by zajímalo teda jako, jak si mám teda udělat ty náboje, takže já si tady dám teda, že zavináč Zombie Extreme a máme tady teda někde tu pistoli, můžu ji někde teda najít, já ji třeba vůbec jako třeba teďko nevidím, dej koukám, izu. Izu, to je uzina prostě jednoduchá. Tak já jsem si spíš vynašel tu pistolku a koukám, že tady si můžu udělat teda i ty náboje. A ty náboje si můžu vycraftit jak, prosím tě, hele. No tak to se mi neukazuje. No to si ze mě děláš legraci, že to můžeme jenom najít. To mi neříkej. Vypadá to, že to fakt můžeme jenom najít. V tom případě tyhle ty dvě zbraně já teda si zatím asi teda nechám tady a nevím, k čemu mi budou. Spíš si teda vynajdeme teda jakože crafting dead, aby jsme si ten mod právě takhle vynašli a spíš si vynajdeme teda, jak si můžeme vycraftit teda nějaký náboje. Třeba například P90 magazine. Aha, tak to si moc teda nevycraftím, jo, tady to vidíte sami. Tak si vycraftíme třeba five... Aha, tak to si taky nevycraftím, kámo. Jak můžu vycraftit ten magazín? Jako,
já vůbec třeba nevím. Kámo, jak si mám vycraftit náboje? Když tak lidi, pokud víte, jak si mám vycraftit náboje, napište mi to do komentáře, protože já to vůbec rádně nevím a nemůžu to zatím teda vůbec ani najít. Dobře, ale máme tady teda Black Ingot, takže ten si tady samozřejmě necháme. Zkusíme tam dát ještě ten or radium a pojďme se jít krásně vyspat. Já jen doufám, že potom, co se vyspím, tak se mi třeba ta zlomená noha hezky dá pryč. No, uvidíme. Ne, zlomená noha stále zůstává, to je fakt úžasný. Takže, kde mám teda ten heal? Heal mám jediný samotný poslední tady, takže já si ten first aid kit budu muset asi fakt udělat ještě, aby jsme byli krásně vyhealovaný, ale je dobrý, že mi to teda fakt jako vyhealuje. Takže, to bychom teda měli vyřešený a já jdu teda udělat nějaký teda ty torčky a budu tajně doufat v to, že mi to teda bude stačit na to, aby teda ty zombíky to teda nějak jako totálně radium. Ne, kámo, radiace. To si děláš, to si já mám radiaci na sobě, jo. Jenom kvůli tomu, že jsem měl v sobě radium, tyjo. No tak to je fakt skvělý. OK, no tak tohoto ještě fakt jako bude hodně těžký přežívání tady v tomto světě, jo. Takže torčky bychom měli, tady mám teda samozřejmě koul. Využijeme koul, máme teda stack torček, já myslím, že úplně ideál. A dáme to tady teda všude takhle rozesejt, aby se tady teda ty zombíci vůbec jako nespavnovali. Já fakt v to doufám, že to bude stačit na to, aby se nespavnovali. Super, ještě k tomu mi tady YouTube ještě začali napadat, no tak to je fakt jaký úžasný. Kámo, proč umírám? Já jsem infikovaný zase! Já jak si ze mě legraci? To je jenom mě prostě jednou hitne a jsem instantně infikovaný, to je pak úplně na prd, jo. Jak máte tady sakra co lidi vůbec jako udělat, jako nějak to obestavět, bez toho, aniž byste najednou zničili, byli infikovaný, to je fakt skvělý tohle, to jako nádhera. Hele, dávám to teda úplně kompletně všude, takže prosím, ať to fakt funguje, jako tady u tohohle těžko říct, tady opravdu jako nějaká snaha může být úplně totálně prd platná, jo, protože třeba ten mod jako to takhle právě jako ani nepodporuje, jo, třeba ten mod prostě je nastavený tak, že prostě už máte za mnou, to jsou zvuky, kdykoliv to prostě může být nastavený tak, že prostě stačí, když jenom jako tady jako se prostě spavne a vůbec jako je úplně jedno, jak to jako dopadne, že jo. Hele, tady máme dalšího weak zombíka, pojď sem, kámo. Samozřejmě, měl jsem tady teďko torčky, ale už tam jdou útočit na ně, tyjo. Hele, zapomeňte na to, jo, to jsou moji kamarádi a vy je zabíjet nebudete prostě, jo, oni tam mají svoji vlastní rodinku, takže zapomeňte na to. Myslím si, to tady teda jako docela dost spavnuje, no. Já to spíš vidím asi na to, že asi budu muset postavit nějaký obří barák a v tom obřím baráku se budu muset spolehnout na to, že oni tam teda neustále se budou rozmnožovat ty moji villageři a pak vždycky je nějak jako totálně vyzbrojím, nechám tam jediný dva villagery a ty vyzbrojený necháme jít ven a prostě oni tady neustále budou bojovat se zombíkama. Já si myslím, že na 100% to takhle jako potom ve finále dopadne, protože tohle to asi jinak jako se dá řešit, ani jinak jako dát nepůjde jako. Zatím to teda fakt jako na to vypadá. Ale tak co si budeme, aspoň to tady teda budu mít krásně osvětlený a budu mít jistotu, že aspoň teda všude uvidím, no, takže aspoň něco. Něčím aspoň to je dobrý. Možná v podstatě tady ten barák, jak ho teďko na něj koukám, tak ten barák bych možná mohl využít na to, abych si tady teda udělal já svoji vlastní základnu. A vlastně nebojkotoval to tam tomu týpkovi, že on tam furt neustále je nahoře, on se mně přijde, jak kdyby se mě bál, že si myslí, že jsem taky zombík, ale prostě mohl bych si udělat tady krásně svůj vlastní baráček, který bych právě měl právě v té vesnici, takže díky bohu za to, že se tam takhle krásně hezky jako spavnul, takže díky bohu za to. A mohl bych se tam teda fakt jako krásně udělat nějakou tu, co slyším zas? Kdo se někam dobejvá? Já to slyším, slyšíte to? Jo, takže kdykoliv prostě on tady máme u toho nějaký u toho zombíka prostě u těch dveří, tak slyšíte tyhle ty zvuky, tak to většinou bejvá to, že prostě se někdo dobejvá do baráku. Já teď nevím, kde jsem skončil předtím, no prostě mohl bych si tam udělat takhle krásně svůj vlastní baráček, nikdo by mě tam prostě nerušil a třeba bych si tam mohl udělat i nějaký trapky. Hele, vím, že tady potom je mod, který se jmenuje Security Craft. Security, hele, vidíte Security, zavírá Security, tady je Security Craft a vidíte, že máte i prostě takovýhle zajímavý prostě bloky, který vám prostě budou pomáhat v tom, že byste se tady, máte dokonce i sentrinu. Kámo, sentrinu tu bych se mohl dát a prostě na féra furt by neustále stříleli prostě po zombíkách, to by bylo podle mě úplně totálně luxusní. Hele, zombík se zase dostal dovnitř, takže hele, dveře a jdem ho zabít. Zapomeň, že půjdeš po něm, to je zase tank zombík, tyjo, to je fakt úžasný. Prostě ty turety si myslím, že budou na 100% luxusní věc, tomu věřím. Ty turety bychom mohli nějak pořešit. Kámo, počkej, kde je ten můj villager? Kámo, ty jsi umřel, můj tě zničili. Oni ho zase skvělý, no. Takže tentokrát jdu vše jako jenom můj barák, no. To je fakt na prd lidi, jako já nevím, jak mám jako ochránit, jedině maximálně takhle, když tam dám prostě ten blok. Nějak to ochránit asi nedokážu. Ale pojďme se mezi tím tady na tyhle ty milé villagery podívat. Jak se vám tady daří? Už tady máme krásně 3 villagery. Máme tady samozřejmě 4 krásné postele. Takže hele, tady máš chleba a můžete jít k sobě hezky a hezky se rozmnožovat. Ha, už nám to tady krásně se zasrdíčkovává. Takže nádhera. Já bych
to potom teda viděl, že bychom teda nějaký villagery vyhodili ven a dali bychom jim prostě nějaký zbraně, aby tady krásně útočili. Mám krásně tady ironový sword, samozřejmě potom i nějaký ten armor bychom jim mohli dát. Hele, já bych to možná mohl vyzkoušet jenom na tomhle tom, jo, hele. Pravý tlačítko, nebo ha, víte ho, jak je odhodlaný bojovat? Už je z něho guard. Takže já když dám shift a pravý tlačítko, nebo jak ono to tam bylo napsaný? Snad, počkej, nebo půjdeš za mnou? Počkej, schválně. Jde za mnou? Nepřijde mi, že by šel za mnou. Ale tak aspoň vás tady bojuje ochrana, kdyby se sem někdo dostal, co? Takže těžko říct. Hele, já vás tady stejně tak či tak zabedním, jo. Jako nechci to riskovat. Máte jste tady zabednění, máte tam aspoň jednoho garda. No aspoň toho garda to potom vyhodíme ven, a když tak prostě on bude zabít úplně ostatní všechny zombíky a bude to daleko jednodušší, si myslím. Já jsem teďko si vzpomněl na to, že jsem vám vlastně ještě neukázal tamhle tu šílenou nějakou tu lokaci, co? Tu bych vám teda taky ještě mohl dneska ukázat, protože ta vypadá opravdu luxusně, ale já to spíš vidím na to, že se na začátek na to, než teda tam půjdem, tak se za prvé vyspím a za druhý nechám se zabít. Protože přece jenom prostě ty HPčka, všechno budu mít vyhýlovaný, prostě chápem se. No, já vás sem teda teďkom teda zavedu, už máme teda zároveň i normální den, takže pojďme se tam teda rovnou vrhnout, tady dokonce máme pumpkin, hustý. Pojďme se tam teda vrhnout, já vám tam si ukázat tu lokaci, protože to vypadá fakt strašně luxusně a třeba bychom mohli právě pokračovat v této lokaci právě třeba příště, protože ta lokace je taková strašně podivná, taková, jak to říct, jak kdyby se úplně totálně celý svět prostě přetvořil v prach, je to fakt jako docela hrozně taková creepy lokace, jako uvidíte sami za chviličku. A tady si můžu samozřejmě vzít i sugar cane, kde se samozřejmě budou hodit. Já tam budu muset doma doplavat. No tak dobře, to nějakých 110 metrů, to bude hned. A jsme tady lidi, čuč na tu lokaci. Vidíte tady ten biom, to je úplně totálně strašně šílený. Já jsem si tady nazval jako démon, protože já jsem reálně nevěděl, jak tu lokaci mám nazvat. A vidíte, jak se změní úplně totálně ta atmosféra? To je úplně šílený. Alternate Sand, kámo, se to jmenuje. A já třeba vůbec jako nevím, co tohle je sakra za blok, jako. K čemu mi tenhle ten blok bude? To je prostě nějaký písek, jo. Jak kdyby to bylo prostě úplně totálně tady jako zdemolovaný, zničený všechno. Ale hlavní, co je dobrý, máme tady zároveň i dokonce nějaký olej, jo. Už jsou tady všude zombíci, no, to je fakt úžasný. A já jsem hned chcípnul. Kámo, tady jak nebezpečný, tepe šílený. Tohle je fakt šílený. Já si budu muset potom najímat, když mám všude zombíci zase. Já se na to vykašlu, kámo, já to tady prostě celý vyvraždím a jakmile odejdu, tak zase tady jsou úplně všude. Jak tohle to mám sakra řešit? Jediná šance je prostě ta tureta. Já ji tady budu muset prostě udělat nějak, ale těžko říct jak, protože kde je tureta, kámo? Kde je tureta? Tady máme sentrinu, potřebujeme dva iron ingoty, portable radar, jo, no tak to bylo ještě vtipný, já budu muset fakt jako minovat jak svin. Tadyhle ten reinforced block of iron, to je přes nějaký blok reinforcing, jasně, ale nepotřebuju nic, ale potřebuju ironový bloky. Kámo, já budu prostě reálně potřebovat udělat si nějakou svoji základnu pořádně opevněnou s turetama a pak to bude úplně totálně topovka. Ale to bude prostě na deal. Takže doufám, že se vám videjko líbilo, lidi, pokud se vám videjko líbilo, dejte like, uvidíme se příště u dalšího pokračování a se hned příště nechcípnem. Tak se zatím mějte a čus.